Pěkný den, milí diváci. Je mi ctí pozvat vás ke sledování dalšího dílu Krajského magazínu. V úvodu potěšíme zvláště řidiče. Hned na dvou místech v regionu se minulý týden dočkali nových silnic. Další dvě nové silnice slouží v Olomouckém kraji. Hejtmanství za ně zaplatilo v součtu bezmála 34 milionů korun. A v obou případech šlo o cesty, které byly v havarijním stavu a již nebyly bezpečné. Po novém živičném povrchu tak nyní jezdí v Týně nad Bečvou a mezi Seloutkami a doma Myslicemi. Myslím si, že ty potíže, které vlastně tady ta obec s tímto měla a občané, obyvatelé, nejenom místní, ale také ti, co projížděli, byly velké. My, kdo jsme tady vlastně v průběhu dvou let mohli projíždět, byť pravidelně nebo občasně, tak asi víme, o čem mluvím. Jsem opravdu rád, že se to podařilo, tenhle ten významný úsek, byť jenom kilometrový, se podařilo opravit a mohou na něj navazovat další úseky tak, aby to všechno tady bylo úplně v pořádku. Mezi Seloutkami a doma Myslicemi na Prostějovsku byla dokončena rekonstrukce silnice 3/37/762. Akce za 22 milionů a 700 tisíc zahrnovala rozšíření vozovky, novou asfaltovou vrstvu a úpravu krajnic a příkopů. A obě zmíněné cesty byly slavnostně otevřeny v jeden den. Tak je to radost, my jsme to samozřejmě taky trošku plánovali, protože ty komunikace už chvíličku slouží, ale v každém případě se stalo i to, že dokončení těchto komunikací proběhlo zhruba ve stejné době a proto bylo možné také zkombinovat tady tohleto stříhání pásky, to znamená ten slavnostní akt, ale ta větší radost samozřejmě je z nové komunikace, z nové silnice. Měl jsem možnost mluvit s panem starostou. Ta radost je tady všeobecná. V Týně jde o silnici druhé třídy, v Seloutkách třetí. Kraj se tedy stará pečlivě o vozovky všech kategorií. Třeba ten efekt tady toho, když zmiňujete druhé versus třetí třídy, tak na druhé třídy my máme možnost čerpat dotace, tam v tom případě to byla dotace ze Státního fondu dopravní infrastruktury, na trojky už se ty dotace nečerpají takovýmto způsobem a tohle to je čistě investice, která šla z rozpočtu Olomouckého kraje. Nová vozovka v Týně měří necelý kilometr a její rekonstrukce zahrnovala také odvodnění, nové obrubníky a dopravní značení. Díky dobrému hospodaření může letos hejtmanství více investovat nejen do silnic, ale třeba i do kultury. Konkrétně do zázemí, kde se odehrává. V následující reportáži se dozvíte, která města jako první dostanou významnou dotaci na revitalizaci důležitých budov. Zásadní proměnou prochází od února letošního roku kulturní dům v Zábřehu. Rekonstrukce včetně vybudování nové přístavby bude stát 90 milionů korun. Z hejtmanství teď dorazila skvělá zpráva. Kraj pomůže městu pokrýt náklady 20 miliony korun. Co se výrazně změní, a řekl bych zásadně, je dispozice vestibulu. I teď vidíme, že vestibul se nám krásně otevřel. Vznikne tam mnohem větší prostor pro jednak jako zázemí pro návštěvníky, zvětší se jejich komfort. A vlastně veškeré to zázemí pro ně jsme vymístili do připravované přístavby dvoupodlažní. Díky tomu se zvětší foaje a samozřejmě tady bude nový prostor pro zázemí, kavárna, možno samozřejmě i další kulturních aktivit, včetně nějakých výstav. A důležité, že součástí té přístavby přízemí jsou sklady, které tady v kulturním domě chyběly. Současně i nouzový východ a chceme, aby ta přístavba žila, komunikovala více s tím veřejným prostorem, proto je celá ta stěna prosklená a počítáme, že tady bude samozřejmě i taková zahrádka. V tom velkém sále během toho roku, když jsme fungovali, tak jsme dělávali nějakých 100, 110, 120 akcí a kdy a prošli tady samozřejmě každý rok 10 tisíce návštěvníků. Je skvělé, že Olomoucký kraj vyčlenil z přebytku loňského roku finance na podporu kulturních institucí, protože kulturní dům to není jenom klasický kulturák, jak to bývalo kdysi, ale samozřejmě má celou řadu dalších společenských kulturních funkcí. Dnes se hodně mluví o kulturním průmyslu. Ten celkový rozpočet, včetně i zateplení, tak je zhruba 90 milionů korun, takže z toho 20 milionů je krásný podíl a určitě nám to velmi pomůže. Kromě Zábřeha dostanou letos od kraje po 20 milionech na opravu svých kulturních domů postavených rovněž v 70. letech minulého století i Uničov a Jeseník. Tam mají hotové projekty a v brzké době budou vypisovat výběrové řízení na zhotovitele.
My vlastně máme cíl budovat takzvanou páteřní kulturní infrastrukturu. Spočívá to v tom, že v každé obci s rozšířenou působností by měl být jeden kulturní dům, který odpovídá požadavkům 21. století. V minulém roce jsme realizovali mapování záměrů jednotlivých obcí s rozšířenou působností, zjišťovali, kde jsou připraveni realizovat nějakou větší investici a následně vybrali první tři domy. Byli bychom rádi, aby kraj v tom pokračoval i v příštích letech tak, aby v těch ORPčkách, kde se ty kulturní domy budou rekonstruovat, tak aby ten kraj tomu mohl také přispět. Do opraveného zábřežského kulturáku by se návštěvníci měli vrátit na jaře příštího roku.